Takže ahoj lidi, já jsem Michal a já vás vítám tady u toho nového videa ze hry Bendy in the Ink Machine. Prostě Bendy a mašina na Inkoust, to není mašina, je to stroj na Inkoust. Tak jo, minule jsme skončili tady v té místnosti, kde jsme vlastně, ne tady, ale minule jsme potkali Borise. A, takže jestli jste rozhodně neviděli minulý díl, doporučuji si to pustit, ať jste v obraze. Každopádně doufám, že to dneska nebude strašidelný. No, ještě než se vydám na cestu, tak vám chci strašně moc poděkovat za to, jaký úžasný ohlasy dáváte tady na tu sérii a celkově na všechny videa. Jste naprosto úžasný, ale tak co už jsem vám aspoň tak milionkrát řekl, hele, tady mám nějakou kost. Takže prostě, jo, doufám, že dáte nespočet lajků tady na to video, pokud se vám bude líbit, hoďte like, pokud u mě nemáš odběr, nezapomeň hodit odběr a zároveň napiš mi nějaký hezký komentář, tak. Tak, halo. Každopádně, doufám, že jste si všichni užili Silvestra a hlavně, že jste všichni zdraví, doufám, že jste zdraví, takže jestli jsi zdravý, tak to je dobře a hlavně přeju ti všechno nejlepší do nového roku. Zároveň, pokud si někde v nemocnici něco se ti blbýho stalo, tak se brzy uzdrav a počkej. Tamhle vidíme Borise, poslouchá nějakou hudbu. Čau kámo. Ale on vypadá jak z toho, jak z Mickey Mouse. Jestli se nepletu. Dobře, on si s náma nechce povídat. Jo, potřebuju. Boris. Ale Boris, ty něco máš? Jo. Takže prostě máme najít tři. A hele, tady máme jednu polívku. Máme najít tři polívky. Tři polívky, našli jsme jednu. Tak co bude tady? Tohle nevypadá jako polívka. Ale co tady bude polívka v záchodě? No tady to teda vypadá jak po mejdanu. No dobře, tady si taky asi někdo užíval Silvestra. Tak sem se nedostanem, dobře, tak jdem pryč. Hele, co třeba tady úplně na začátku? Tady by někde něco mohlo být, ne? Hele, máme tady jednu. Tak už zbývá poslední. Tady máme Bendyho, OK. A tady nikde nic nevidím. Tak jo, tak mizíme pryč. Hele, tady? Jo. Tak, prosím mistře, máš hlad? Jo, počkej, my ji máme ještě uvařit. No tak jo. Dáš si polívku, chlape? Vypadáš jako, že máš hlad docela, no tak to počkej, to já ti udělám něco. Tak hele, tady máš polívku. No tak děkuju. Tak já myslím teda odsaď. Počkej, ty už jsi snědl tu polívku, kam jdeš? Počkej, a snědl jsi tu polívku? Počkej, on jí snědl už. To je docela rychlík, OK. Čau, Borisy. Jdem se kouknout, co je tady. Zatím to vypadá v pohodě. Docela mě zajímá, co na mě dneska vybavne, protože se cítím docela toho... Počkej, proč se tady můžu schovávat? Já se nechci schovávat. A proč je tam tma? Chtěl jsem říct, že se cítím dneska tak, jako že se nebudu bát, ale asi to dávám na zpátek. Jo, máme najít, hele. OK. No tak to ne, co to máme v ruce za přístroj, vždyť to vypadá, že to každou chvilku vybouchne. Já jsem se tě lekl. Boris mě tady straší, jo. Tak jo. Jo, on jde Boris se mnou. Hele, jak jdeš se mnou, tak to se tolik nebojím. Doufám, že mi nic neuděláš. OK, půjdeme tudy. Hele, to je v cajku. Pojď, jdem. On vůbec nemluví, Boris, proč nemluvíš? Ježíš Bendy, abych ho zase rozbil, ale já nemám páčidlo, mně se rozbilo páčidlo.
No a už je zase světlo. Ježiš, pojď sem. Ty ňoumo. Ty jsi jaká při matematice, taky se bojím, neboj, tak jo. Hele, ale asi dobrý nějaký osobní prostor, jo, dobrý. Hele, on kouká tady do té šachty. No jo, mně to bylo jasný. Hele, ale počkej, tam já se asi... Hej, Borisi, vrať se, tam já se nedostanu. No, super. Tak mě tady nechal, a co já tady mám jako dělat sám, ty uzavřenej. Tady v té nějaké místnosti vypadá to jak výtah. Find the new exit, super. Aha. Dobře, tak já asi jdu. Boris nás prostě lívnul, tyjo. OK, no. Wow. I don't remember any of this. Co je tohle? To vypadá hustě. Heavenly Toys. OK, tak jo. Ale líbí se mi ta hudba, to značí, že to tady rozhodně nebude strašidelný. Až tady na tu obří postavičku Bendy, jo. Co ty máš za luben, chlape, co? No, já radši mizím. Borisi, to jsi ty? Počkej, co tady blokuje dveře, já tady nic nevidím. Hele, postavičky. Boris, co je tady to? To si nepamatuju tady tu postavičku. Tak počkat, my máme... Hele. Další přehrávka, OK. Tak jo, mám prostě najít cestu. Hele, co kdybych zmáčknul tady to tlačítko? Nebo páčku, jasně. Fix the toy machine. Jo, jasně, hele, ono je to tady zablokovaný těma hračkama. Hele, tak to tady všechno vyčistíme, dobrý. Zapneme. No to mi nepřišlo teda, že nám moc pomohlo. Aha, heleď. Teď už nám to pomohlo. Ale počkat, my potřebujeme na tamtu stranu, že? Jo. Tak ještě. Jo, tak ještě jednou, dobře. Oh yes. Oh yes, tak jo. She is quiet a call. OK. To vypadá, že tady bude nějaká nová postava. Elise Angel. Co se děje? Je tam něco, já tam nic nevidím. Já nemám ani s... OK, vypadá to... Hele. To bude nějaký divadlo určitě. OK. Haló, pomoc? No, já tebe nevidím. OK, mám pocit, že paní je docela egoistická. To je jasně, že můžu tady chodit s těma, že jo, s andělama. Jsem taky takový anděl. Ale tebe už se nebojím, myslím, že jsme našli novýho záporáka. Hele, tak jo, takže démon anebo anděl. Démon anebo anděl, démon anebo anděl, démon a jdeme anděl, jdeme cestou anděla. Počkej, co se zavřelo? Aha. Démonská cesta. Dobře, to je zase snej prostě se stanou skutečností klasika.
Dobře, nic tady není. Hele, Bendy, jasně. Tady se můžeme zase schovávat, hádám. Jestli tady na mě něco vyběhne nebo vybafne, tak... Vypadá to, že v pohodě. Proč vždycky? Vždycky tady ty postavičky. Počkat, co ty tady děláš? Jo, hele. Já ti to vrátím. OK, Boris nás přišel zachránit, tady koukám. Tak jo, tak tam, jdem tam spolu. Mě by třeba zajímalo, kde to jsem. Ale zničit to nemůžu. OK, to vypadá na další puzzle, ale tady je třikrát Boris, tyjo. Co je takhle tady? Tady vypadá, že nic není. Tak jo, tak jdem na zpátek. Tak kde pak tě máme, Borisy? Hele, tady. Jo, takže on to zapne a já musím najít tu druhou páčku někde. Co to je? Co to je? Co to je? Co to je? Počkej, ne, ne. Ne, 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 ne. Proč se Boris bojí? On mě má chránit, on mě má chránit, Borisy. Borisy? Tak já ho picnu, já ho picnu. Jo, počkej, on se brání. Jo, ten to vydržel nějak hodně. Dobrý je po něm, Borisy. Tyve, ale ten mi dal, já jsem se ho teda brutálně likl. Ten vydržel nějak hodně, tenhle ten týpek, tyjo. Já jsem, ze začátku jsem hlavně vůbec nevěděl, odkud na mě jako vyběh. Tak dobrý, Boris, si mizíme odsaď, já tady už nechci bejt. Ale co je tady? Tady by něco mohlo být. OK, takže tady jsme měli nějaký rozhovor. Super, good to know. Každopádně možná... Hele, tady asi nechci spadnout, čo? Tak jdem tam tudy. Každopádně asi bych si měl možná ten příběh začít trošičku jako číst, takže když tak se pak vrátím k těm videím prostě a zkouknu si ještě jedno a prostě přečtu si, hele, dobrý, a přečtu si ty příběhy. Hele, ale on jde jako kdyby se ničeho nebal, tyjo. On je to takový strašpitlík, ne strašpitlík, prostě. Hele, co je tohle? Jasně, muži a ty a ženy. Jasně, záchody asi teda. OK. Hele, výtah. A nikam jenom tady asi nemůžem. Tak jdem do výtahu. Hele, co ty tady zase na mě koukáš? Já tě vidím. Já ho vidím. Počkej, hele, on už tady čeká. Mám pocit, že po mně jede. Počkej. Vážně si mám vyjít s andělem. Hele, Borisy, co si o tom myslíš? Ty? Já si myslím, že my dva se k sobě jako nehodíme s tou holkou lomeno andělem. Co si o tom myslíš ty? Jo, tak děkuju za radu. Děkuju. Dobře, tak jo. Dobře. Ne. There's a whole twisted world out here. OK, tak jo. Jdeme teda za andělem. Počkej, kde máme Borise? Hele, tady máme další krabičku. Počkej, kde máme toho Borise? Mně zmizel Boris. Jo, on už tam došel. Aha, dobrý. OK, každopádně pán tady mluvil o tom, že občas ty výtahy jezdí prostě dolů, nahoru, prostě dělají si co chtějí, je to šílený prej. Alright, tak jo, jdeme dál.
Hele, tady to vypadá, že asi bude bydlet ta naše paní Andělová. Počkej, kam utíkáš? Borej si, vrať se. Jo, aha, hele. Hele, ale i přesto, že to vypadá, že to je jeho dvojče, tak se usmívá, což je docela strašidelný. Hele, Boris, jsi v pohodě? Boris asi není úplně v pohodě. No, každopádně, my asi hádám. OK. Dobře, tahle ta hra začíná být divnější a divnější, jo, neříkám nic. Hele, tady máme nějakou další krabičku, respektive reproduktor nějaký další. OK, takže to byl rozhovor, nebo dialog prostě, teda dialog, monolog, nějaký tý ženy. Tam bylo i její jméno a vypadá to, že to byla ta, co dabovala Elise. Hele, tady to je asi ona, ne? No, nevypadá teda moc hezky zrovna. Return to the lift, my little errand boy. We have work to do. Okay. Dobře, takže jsme asi očividně začali pracovat pro tu Elise, což nevím, jestli je úplně dobrý nápad a nevím, jestli to je dobrý rozhodnutí, každopádně vůbec nevím. Ježiš, tady to je strašidelný, ale nevím, kam máme jít. A nic tady máme dělat. OK, tak jo, tak si vezmeme teda... Vrenč, neboli, klíč? Je to klíč, doufám? Nebo něco takového? A máme pobrat tady kolečka nějaký, prej. Počkat, a já můžu nahoru? Now, let us begin our work. Have you met him? The Ink Demon. They say he hears everything. Every creak of the floor. Every rustle of paper. I wouldn't run so fast if I were you. You never know what will draw him in. Dobře. Každopádně, vůbec nevím, co tady mám dělat, protože ona mi řekla, že mám pozbírat nějaký kolečka, že mám opravit její stroje.
Co to je? Jo, to seš ty. Hele, z tebe už znám. No, tak moc dlouho si nevydržel. Tak, ale počkat. Já musím najít nějaký teda kolečka, takže zkusím tady hledat a uvidím, co najdu, no. Jo, hele, to jsme se vrátili do toho káčka. OK, tak to zkusíme prohledat ještě tady. Ježíš, zase ty, počkej, jak mám s tebou bojovat? Aha, hele. Dobrý. Tak já mám prostě asi jenom najít. Dobře, tak já jdu hledat. Co to je tohle z toho? Počkej, kam to zmizelo a co? Co to bylo vůbec? Prosím, že to nebude to, co tady budu muset teď on snahánět. Vůbec se mi... Počkej, co? Sem nemůžu? OK, no tak asi dobrý. Líp pro mě, nemusím to tady řešit, tak já teda mizím asi dál. Ježmarja, jsem se děl lekl. Tady to už mi víckrát neuděláš, ale co je tady to? To nemůžu zmáčknout. OK, tak jo. Jdu hledat další kolečka. Mimochodem už tady bloudím tak 15 minut, ještě jsem nic nenašel, takže... to rozhodně není dobrý pro mě a možná pro vás jo, protože to bude aspoň delší, každopádně já to rozhodně vystřihnu, takže ty nutné scény prostě tady mít nebudete. Co se děje? Proč je tady všude? Inko, co to je? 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 Ne. Co? Co ten tady dělá, Bendy? Je to vůbec Bendy? Hele, a můžu ho zabít? Podle mě ho nemůžu zabít. Nebo zabít, nemůžu ho zmlátit, ale já tady... Ne, já ho tady nechci mít. Počka, to on vypadá, že jsi tam bugnul. Ne, dobrý, už tam šel. Dobrý, už tam šel, tyjo. Ach jo, no, tak se tam asi budu muset vrátit, protože když je tam Bendy, tak tam rozhodně bude něco, co budu potřebovat. Jo, aha, hele, on si tam udělal nějaký teleport. OK, takže on asi... On pravděpodobně vždycky zmizí. Což je dobrý vědět. Každopádně tady to rozhodně tady nějak asi budu muset pozměnit, si myslím, protože... To je tady skoro všude. A nic teda jsem tady jako nenašel. Dobře, zkusím prohledat ještě jednou tady tu místnost, ale tady taky nic nebylo. Hele, co třeba tady to kolečko? Ne, to vzít prostě nemůžu, no. Tak já nevím už. Něco jdu zkusit se kouknout ještě někam jinam a uvidíme schválně, jestli najdeme ještě někde něco jinde. Neboj, Borisy, neboj se, za chvilinku už budu mít všechny ty kolečka určitě. Už mi zbývá jenom dvě a už hledám jenom 20 minut, tak snad to tady ještě těch pár minut vydržíš. Já se hnedka vrátím. Počkat, co? Já jsem celou dobu mohl otevřít. Ach jo, já jsem to tady ty boxíky jsem celou dobu mohl otevřít prostě. Co tady ten bude taky otevřít? No jasně. Ježíš Maria, a já jsem to tady hledal takovou dobu. Ach jo, co tady? No jo. Já si myslím, že teď už mě nic nezabije. Elise Angel, nebo jaký mám říkat, tyjo. Ale už jsem prostě i přežil Bendyho. Jo, za těch 30 minut jsem tady našel všechny kolečka, který jsem měl, takže jsem spokojený. No, jdem se k ní vrátit. Tak jo, už běžím. Jo, dobrý, to se jenom zavíral ty dveře, ty jo. Tak co tady, otevřou se, neotevřou se? Ah. Perfect thing for keeping myself together.
If you're gonna catch them, you'll have to learn to move quietly. Come back to my door. I have something that you'll need. Máme pozbírat 3 extra tlustý nějaký jako inkousty, ok, tak jo, jdem na to. Jsem zvědavý z čeho a jak. Já možná vím, to bude určitě tam, jak jsme naháněli toho Bendyho, si myslím. Nebo naháněli, on naháněl nás, ale myslím si, že to bude tam. Tady se tam schválně kouknem. Je, promiň, Borisy, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl. Hele, anebo možná tohle z toho? Co to je? Jo, hele, to jsou oni, podle mě. Počkat, co? Jo, hele. OK, máme jednoho. Ještě dva zbývají. Jo, hele, a tamhle to právě, že musíme chytit a musíme se pohybovat potichu, ale já nevím jak. Tak. A už zbývá jenom jeden. Počkej, kam je odjel Boris? Borisy? Mě prostě odjel Boris. To zní jako... Ojoj. Tam byl Bendy. Tam byl Bendy. Kde jsem? Nemám pocit, že on jde sem. Nemám pocit, že on jde sem, já se chci schovat. On jde sem. Na 100% on jde sem. Že jo, že je tady. No jasně, že jde sem, jasně, že jde sem, tak to ne, to ne, to ne, to ne, to ne, schovej se. Schovej se. Tady prostě počkám. Hele, asi zmizel. Dobrý. Tak já půjdu takhle pomalinku. Jo, a on zmizí. Mám ho. Mám ho, dobrý. Myslím odsaď rychle. Mě by zajímalo, jestli třeba ten Bendy je proti té Elise. A nebo jestli je s ní třeba. To by mě docela zajímalo. Haló, Borisy? Hele, už jede. On mi prostě odjel dolů, tyjo. Hele, už se nebojí. Nazdar, Borisy. Čau, kámo. Ona je stejně divná, já nevím, proč jí pomáháme. Podle mě jsme nějaký hlupáci. Podle mě ona nebude vůbec hodná. Ona nezní, že by nám chtěla pomoct. Ona vůbec takhle nezní, teda popravdě. Tak, na. I'll make this simple. Look for valve pads. Turn the little wheels. Then bring me their power cores. Please don't make me regret sparing you. I can always change my mind. OK, tak jo. Počkat, co? Jo. Collect 3 valve cores, jasně. Dobře, tak tady to už určitě bude u toho Bendyho. Tady si myslím, že už to bude určitě u toho Bendyho, jak nás naháněl. Tak schválně. Je, promiň, to jsem nechtěl, já jsem to chtěl jenom zkusit, jestli se ti to připlácne na hlavu, ale hez, to nefunguje. Dobrý. Jo, hele, máme jeden. A podle mě to bude něco tady s tím souviset, jestli se nepletu. Počkat, co, tady jsem byl, nebo nebyl? Jo, odsaď jsem vlastně minule přišel, že jo? Ale to vy jste měli asi vystřižený, protože... Au. Protože to byla zkratka. No, zkratka. Dobrý. Hele, ale... Co s tím mám dělat? Ono to jaksi úplně nefunguje. Jo, hele, tady to bude ono. Ale ne. Schovávám se.
Schovávám se. Jo, dobrý, už zmizel. Ach jo, dobrý. Tak. Dobře. Moment, já nevím, co s tím mám dělat. Asi bych nejdřív měl zjistit, co s tím mám dělat, že jo? Tak tady... Jo, ono to možná musí být všechno vyrovnaný. Určitě to všechno musí být vyrovnaný, takže počkat. Tady to musím zvednout. Tady to snížit. A tady to taky budu muset pak snížit. Oh yes, to je ono. Tak, ještě potřebuji jeden. Ještě potřebuji jeden, takže jdu hledat. Tak, a my musíme snížit tenhle. Au. Dobrý. Jo, my musíme snížit všechny. Jo, dobrý, a teď už jenom ten prostřední. Pohodinda, tyjo. OK, tak jo, máme se vrátit za andělem. Tak jdeme zpátky. Dobře, špatná odbočka, Michale, musíš jít tudy. Ale ne. Ale ne, ale ne, ale ne, ale ne, ale ne, teď ne, teď ne, Bendy, teď ne. Teď ne, Bendy. Já tady zůstanu schovaný. Jo, dobrý. Uha. Tak jo, já odsaď mizím. Konečně, tak tudy, Michale. Hele, zase mi odjel Boris. On se tady prostě bojí. Borisi, vrať se okamžitě nazpátek. No to ti to trvalo teda, já jsem tady měl třeba třikrát Bendyho nebo dvakrát, jako co mi k tomu řekneš, jsi mě tady takhle nechal, tyjo. Je to uplatím jednou, počkej. Počkej, Zuzi, kde je Zuzi? Kde je Zuzi? To by mě zajímalo docela. Musíme od ní zjistit, kde je to Zuzi. Tak jo, tady máš teda ty svoje kóry, co jsi potřebovala. Doufám, že to je všechno ode mě. Take the X, OK. No dobře, tak jo, tak já jdu zničit všechny teda. Bendyho, jestli jsem to dobře pochopil, tak Bendyho. Ty, jakoby, ty plakáty jeho, nebo co to je. Tak počkat, tak já teď konc nepojedu výtahem, ale pojedu rozhodně... Budu rozhodně po svých, protože nevím, kde všude to bude, že jo. Hele, tady máme jednu, ha. Dobrý. Hele, ale tady to zničit nemůžem, ne? Ne, to zničit nemůžem. Hele, tady máme druhou. Třetí. Hele, čtvrtou. Pátou. Tam půjdem později, nejdřív to projdem takhle tady. Jo, hele, tady jsem ani nebyl, tyjo. Ok, ale tady to vypadá, že... Že tady nic není, kromě nějakého divného zvuku. Moc se mi tady teda nelíbí, jo, já mizím odsaď pryč. Ježiš, já jsem se lekl. Ach jo, no dobrý, tady taky nic není, já mizím odsaď. Já nevím teda, kde všude je mám zničit, jestli je mám zničit všude po celý díl to tady. Ale asi to vypadá, že jo, protože... Hele, zkusíme zničit tam, kam až se dostaneme prostě. Jelikož tady jsou i monstra, tak si myslím, že jdeme zatím dobře. OK, tady jich je hodně. Tady jich je hromada, tak jo, jdeme je zničit. Ale dobrý, máme to. Počkat, co? OK, schovávám se. Já ho tam vidím, jak tam jdu, doufám, že sem nepůjde. Prosím, že sem nepůjde. Hele, už asi jde pryč. Oh yes, už zmizel.
Tak jo, tak já teda asi mizím za tou Elise zpátky. Každopádně ten chapter třetí je strašně dlouhej, tyjo. Tak jsem zvědavý, co nám na to řekne ta Alice. Nebo Elise, já vážně nevím, jak jí mám říkat. Elise, Alice, Anděl, tyjo, nevím. Tak, tady to máš. Co? Kill the Butcher Gang? Ojoj, už je vidím. No tak pojďte. Máme po jednom. Po druhým. Jo, tady ten je nějaký hustej, tyjo, tady týpek. Dobrý. Co teď? Gun. I forgot. It's a little hard to get a hold of. Oh well. Better luck next time. Co? A já to vůbec nechápu. Ona si tady ze mě dělá legraci ještě. Takže já prostě... Dobře. Takže já tam půjdu, tyjo, tady s tou... Co to je? Trubkou? Nějakou. Prostě někam dolů totálně. OK, no tak jdem. Hele, Bory, si bojíš se? Já taky. Fůha, tyjo, tady je to obří. Co to bylo? To neznělo vůbec příjemně. Jakože vůbec příjemně, bude si ty tady zůstaneš, ty mi nepůjdeš pomoct? Ah, no tak jo, no, tak jdem dolů teda. Dobře, takže máme najít pieces. To mě zajímá, kde je mám jakože najít. Ale tady nic, OK. No tak já půjdu tudy asi. Nebo on jde sem. Tak hele, on někam zašel, tak to zkusíme prohlídnout takhle tady. Já si myslím, hele, tady máme... Jestli chcete, tak si to pauzněte a přečtěte si to. Každopádně já myslím dál, já tady rozhodně nechci být, ty uprostřed tady toho. Tak a tam, hele, tam možná něco bude. Co, je tady něco? Není tady nic. Aspoň to tak vypadá, tak jo. Takže budeme muset tam, odkaď přišel ten bubák s tou divnou maskou na hlavě. S tou svítilnou na hlavě, OK, jdem tam. Jo, hele, a tady máme dokonce ještě druhou možnost. Tak si vybereme tu pravou, protože on byl na levý. On byl na levý straně, tak snad tady nebude nikde na nás čekat. Ojojoj, já jsem ho viděl. Tak já se tady schovám, než on projde. Jo, on šel do té pravý strany, OK. Tím pádem můžeme vylíst. Jo, tady nic není, tak jo, tak mizíme teda. Tudy. Jo, já ho tam vidím, dobře. Tak já tady teda moc toho nevidím, jo. Ale potřebuju najít někde ty pieces. A teda... Jak tady nic nevidím, tak vůbec nevím, kde to mám hledat. Ale tady máme něco, okej. Okay.
Už zbývá snad jenom jeden, jestli se nepletu. Hele, tady. Onde jsem. Jo, hele, tady máme další. Jo, on je tam, OK. Podle mě bude u každý tý mrtvoli jeden. A tím pádem jsem tady musel někde přehlídnout ten pieces. Ale tady fakt vypadá, že není. Ajajaj, počkat, on je tady. OK, já to rychle vezmu tudy. Tak jo, dobře. Máme 4 kusy, potřebujeme ještě asi pár, hádám. Takže jdu hledat. Jo, máme všechny, OK, a tady je ten bubák. Já se rychle musím schovat. Počkám, až teda projde. Jestli projde teda. OK, já jsem si to rozmyslel. Dobře, nikde tady není, já rychle mizím odsaď pryč. Rychle odsaď pryč. Ah, tak jo, kudy nahoru, já už tady nechci ztrácet ani vteřinu. Tak snad máme všechno, tyjo. Jo, tady ten díl bude extrémně dlouhý oproti těm ostatním, jakože veliká část z toho bude vystřižená, ale i tak, takže do 9. Tak, jsme tady. A dej mi to odevzdat konečně. Doufám, že už je to poslední úkol, co ode mě dneska chcete, jo. Zatím čekal jsem to víc strašidelný, ta atmosféra tady je fakt jako příšerná, občas jsem se teda leknul, ale už to není takový jako poprvý. Už se do toho trošičku dostávám, takže si myslím, že už je to lepší. OK, máme se vrátit do výtahu, jestli jsem to dobře pochopil. A prý je čas se dostat domů, tak jsem zvědavý, tyjo. A hádám teda, že máme jít asi úplně nahoru. Jo, aha, hele, ono nás to někam odveze samo. OK, takže to byl konec 3. chapteru, hádám. Počkat, ještě není. Ale bude se mě snažit asi probudit. No. OK. To není vůbec dobrý. Ona nám sebrala Borise a my musíme najít Borise teda nazpátek. Musíme ho prostě najít a zachránit, každopádně. Yes, chapter 4. Každopádně to si necháme už na další chapter. Takže jestli vás tady to video bavilo, a jestli jste se bali se mnou, tak nezapomeňte hodit like, já si to budu moc vážit. A pokud u mě ještě nemáš odběr, nezapomeň dát do odběr a napiš mi nějaký hezký komentář. Tak jo, v popisu budeš mít když tak Discord a Instagram, tak se tam taky můžeš mrknout. Jo, a my se spolu uvidíme u dalšího videa. Takže zatím, ahoj!